2014-2015 a jejím tento finalistům se vyčastnil doprovodného programu od Fashion, který pořádáme od roku 2015 každoročně při pobytu. Takže v neděli 10. července jsme byli ve večerních hodinách v Pardubicích, kde se reprezentovali dívky ve svých národních krojích a oblecích. Včera jsme byli v Brně na Fashion, kde opět na náměstí nebo na Staré radnici v prostorách brněnské jsme měli druhý Fashion. A po finále večeru 18. ještě pojedeme na Český Budějovic, kde bude ukončen tento Fashion Show s tím, že tam tvoří večer pořádáme třetí ročník, na který předvádí celkově 100 nesužití jako chlapců z celého světa své obličení ze svých států. Ještě jsem chtěl říct jedno o té charitě. Tyto dívky vůbec nezajímají ceny soutěží. Jsou nadšený z výrobku, který Aster a další dávají, ale samozřejmě jejich smysl účastí v této soutěži úplně jiný, že navazují přátelství a můžou se nám, jak jsem říkal, soutěží ukázat, což je, když se budete podívat na finále, liče jako jedinělé, že budeme dávat korunky, a i když ty dívky a chlapci budou vidět, že už nezvítězí, tak budou radostně pleskat fandit těm, co jsou korunovaný. To je ujímavé, to je ve světě ujímavé. Thank you.